Ahoj, vítám tě na kanále AgroRacuel u dalšího videa a dneska se kouknem na křižovatku, na kterou byla podána stížnost. Tu stížnost jsem podával, neboť se dlouhodobě řeší obchvat tady té městské části a ta křižovatka už prostě je nestandardní. Pod tíhou dopravy pak dále dochází k zácpám pravidelným. Omezení provozu na hlavním tahu. Je to výpadovka z centra i vlastně do centra. A křižou se zde další dvě silnice. Za křižovatkou se nachází hnedka zastávka i přechod pro chodce. A už zde bylo několik dopravních nehod. Ta křižovatka pod náporem je nebezpečná a i porušuje emisní limity. Tady tou městskou částí projede 10 000 osobních automobilů i kamionů. Často je problém u tohle křižovatky značení STOP, které spojuje vedlejší silnice s hlavní. Spousta lidí tohle dopravní značení nerespektuje a projede ho. Včetně linkových autobusů MHD, kdy tohle je už braný jako obecné ohrožení z nedbalosti. Těch záběrů je více než dost a u těch linkových autobusů dochází i ke zpoždění na linkách a nedodržení garantovské návaznosti spojů. V dalších obcích na další spoje, které jedou na venkov. Na celé situaci je zajímavý to, že tu křižovatku vlastní Česká republika a ten samostatný ostrůvek pak vlastní město Brno. A navazující komunikací směrem do města, tak vlastní Jihomoravský kraj. Já už dnes pod chatkrát psal, aby vlastně dali kameru naproti té stopce, která by zároveň hlídala jak přechod pro chodce, tak i vlastně tu stopku. A pro ty dotčené instituce by to byl lukrativní doslova výběr peněz. A ty peníze by se pak dále mohly využít na financování třeba to obchvatu a dalších plno věcí. Policie jezdí jenom kvůli kamošovi, který prostě rád tancuje na křižovatce, ale jinak větší nějaký dohled na touhle křižovatkou prostě není. Poslední úplně věcí je to, že tomu státu pod tíhou té dopravy se ničí infrastruktura, jako například vyvrácené obrubníky, degradace, pak dále asfaltu a prohlubně v ní. Sami můžete posoudit, že to vyvrácení je extrémní. Chybí zde i dodatečné tabule zákazu odbočení, protože některé lidi si to zkracují, jak tady ten kamion a pak jedou po té hlavní dál. Tady ten kamion udělal tu šílenou věc, že se začal i obracet. Párkrát jsem to tady už takhle viděl, zákaz odbočení tu není, ale omezení v dopravě ano. Já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palce nahoru a u dalšího videa zatím čau.